takovému příjemnému slavnostnímu okamžiku, který se bude týkat ikony zdejšího klubu, zatím jméno neprozradím. Takže já bych chtěl pozvat na hrací plochu ikonu tohoto klubu pana Petra Průchu, který se 19.9., to znamená 19. září, stal padesátníkem a k tomu mu všichni chceme poblahopřát. Bývalý profesionální fotbalista klubu FK Chmelbrčany, Mladé Boleslavy, Neratovic a tak dále, 31 prvoligových gólů. Existuje pouze jedna soutěž, ve které nevstřel gól, a to třetí liga. Tato ikona novobydžovského fotbalu neustále pracuje pro Bydžov ve formě správce, trenéra veškerých celků, od mládeže přes dorost, přes muže. Takže ještě jednou Petrovi přejeme mnoho zdraví a štěstí i v jeho funkci dědečka. Děkujeme.
Yeah.
Ale blížo jenom pak, jo, vykrokuj! Peňáci! Eliš, jedenáct! Eliš! Thank you.
nezměníme to, jo? Koncentrace na zápas. O tom budu odskakuje jako zrává. Sobek.
Yeah.
Thank you.
Come on.
ukáž na to z 5 metrů. Je to žehraj balon, ty vole! Jež to dobytek! Krásný mi přepal! Tam se akorát válí, že? Ale mu to žene zdečí. Normálně simuluje. To je ten žlutou, ne? Ztratí balón a zadne. Já už je zdravý. To je kopa. Já nekopa. To je zajímavý. Aspoň.
První poločas bude nastaven o jednu minutu. Takže první dějství je za námi, výsledek 0-0. Průběh zajímavý a jenom upozorňuji, připravte si vstupenky, za chvilku proběhne slosování. Dnešní ceny dodalo řeznictví a kuzenářství u Šimáků v Nepolisech. Hodnotné ceny, poukaz v hodnotě 500 korun, takže si myslím, že se vyplatí tu vstupenku zkontrolovat, jestli náhodou vaše číslo nebylo vytaženo. Tak a máme tady výsledky losování o zajímavé poukázky do řeznictví a uzenářství u Šimáků v Nepolisích. Takže si připravte vstupenky. Nejprve zelená série číslo 38, takže zelená vstupenka číslo 38 vyhrává poukázku v hodnotě 500 korun od řeznictví a uzenářství u Šimáků. A další šťastný výherce je vlastníkem barevné vstupenky s číslem 453. Takže barevná vstupenka číslo 453. Poukázka do řeznictví a uzenářství u Šimáků v hodnotě 500 Kč. Dostavte se tady po tribunu a rádi vám ty poukázky po předložení vstupenky vydáme. Takže ještě jednou zelená 38, barevná 453. Thank you.
Takže ještě jednou prosíme, zelená vstupenka číslo 38 a barevná vstupenka číslo 453. Nebojte se, přijďte po tribunu. Tak ještě jednou naposled, zelená vstupenka číslo 38 a barevná vstupenka číslo 453. Dostavte se, prosím, pro pouka výherní. Thank you.
Během přestávky dochází ke změně v sestavě týmu domácích.
Ze hry odstoupil Matěj Vícor, hráč číslo 13, a nahradí ho Novák Jakub číslo 4. A další ještě informace. Náš A tým hraje opět příští víkend doma, a to už tradičně v neděli od 16.30. Takže příští víkend, neděle 16.30, hostíme na tomto stadionu mužstvo z Turnova. Dobrý den,
50. minutě hosté střídají, ve hřiště odstupuje hráč číslo 19 Michal Dosoudil a na hřiště vstoupil hráč číslo 23 Jakub Gombáš. Thank you.
9. minutě byla udělena žlutá karta lavičce domácích, jmenovitě ji dostal vedoucí týmu Jiří Vojtěch. Thank you.
63. minuta, hosté střídají, ze hřiště odchází hráč číslo 12, Michal Bolianský, a na hřiště přichází Martin Bodnár číslo 8. Minuta, dvojí střídání týmu domácí, ze hřiště odejde hráč číslo 12 Petr Šichan, hráč číslo 10 Michal Voldán, a na hřiště vstoupí hráč číslo 20 Tomáš Podhajský a hráč číslo 14 Pekera Nikolas. Thank you.
Thank you.
74. minuta nejprve žlutá karta v týmu domácích, hráč číslo 11 Matěj Kolář a střídání v týmu domácích, ze hřiště odchází hráč číslo 9 Vojtěch Pavka a na hřiště vstoupil hráč číslo 8 Bekera Sebastian. Thank you.
57. minuta, další střídání v týmu hostí. Ze hřiště odchází hráč číslo 11, Hejl Šimon, a na hřiště vstupuje hráč číslo 13, Tobias Fabian. Pojď.
Beky, běžte, běháme! Dobře, droba! Sleduje 155 diváků. Děkujeme.
Počkej, se. Děkujeme za návštěvu a ještě připomínám, příští týden už se vracíme k normálnímu schématu. V neděli 16.30 na tomto stadionu hostíme FK Turnov. Takže přijďte se podívat a ještě jednou děkujeme za návštěvu. Thank you.
Just nervy. Dobrý, ale, čau. Na koně.